Strana 37, cvičení 1b. V předešlém videu jsme si ukázali výpočet úlohy 1a a nyní budeme tím b pokračovat. Přečteme si. Strana čtverce ve čtvercové síti měří 3 decimetry. Vypočítejte a porovnejte obsahy zeleně zabarvených částí jednotlivých obrazců. Tak to je shodné s, tím, s tou úlohou 1a, ale lišíme se tady... Tím zadáním délky jedné strany toho malého čtverce. Co to znamená? Že tady ta strana, ale i tahle, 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 ta, všechny ty strany v tom našem plánku měří 3 decimetry. Tak se pojďme podívat aspoň na jeden výpočet. Tak obrazec A. Nejdříve vypočítám obsah toho obdelníku, to znamená a krát b. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 čtverečků po 3 decimetrech, 6 krát 3, 18 decimetrů, krát 1, 2, 3 strany čtverce po 3 decimetrech, 3 krát 3, 9 decimetrů. Jaký je obsah? Tohle bychom mohli vypočítat v hlavě, že jo? 10 x 9, 90, 8 x 9, 72, 90 a 72 rovná se 162 decimetrů čtverečných, ale my chceme jenom ten obsah trojúhelníků, čili vydělíme dvěma, 162 decimetrů čtverečných děleno dvěma, tak to se rovná. To také dokážeme z hlavy. 16 děleno dvěma rovná se 8. 2 dvě, děleno dvěma rovná se 1. 1 decimetrů čtverečných. No a na vás bude dopočítat obsahy zeleného trojúhelníku B, C a D. Takže si přerušte video, vypočítejte a zase porovnávejte. Tak máme, tak se podíváme na řešení, tentokrát teda Bčka, nejdříve tady, jak jsme počítali my, ano, 81, no a vy jste měli zkušenost, že se Ačko s Bčkem ty obsahy rovnaly, tak i tady jste dopočítali, že to se rovná 81 decimetrů čtverečných, no a C a D... Také se rovnají ty obsahy, tentokrát jejich obsahy jsou 144 decimetrů čtverečních. Tak, bezvadný, tady je ještě docela jedna zajímavost, že se to nedělilo na dvakrát, ale že se ty obsahy sečetly a až potom se to rozdělilo na dvě části. Docela zajímavý postup. Tak, to bychom měli B, no a C, nechám celé na vás. Takže pozor, přečtěte si, a tady. Co to vlastně znamená? Tohle už neplatí. Platí něco jiného. Takže si přerušte video, vypočítejte a já vám za chvíli ukážu řešení C. Tak, máte vypočítáno, co to znamená, těch 20 mm, že strana čtverce ve čtvercové sítí měří 20 mm. Tohle je 20 mm. Milimetru. Takže se podíváme na řešení. No, pokud jste počítali v milimetrech, no a nepřevedli jste si to třeba na centimetry, že jo? Tak jste dosahovali takových větších čísel, takže tady obsahy Ačka A a B 3600 mm čtverečných, no a C s D dokonce 6400 mm milimetru čtverečných. Takže jste si docela započítali a já si myslím, že po tomhle cvičení dokážete opravdu vypočítat obsah trojuhelníků, který je vyznačen ve čtvercové síti.